Ahoj, děti. Strana označená T2 je zakončena čtvrtým cvičením. Dívám se na zadání a je zde nový piktogram. Agáta ten piktogram drží v ruce a co dělá na vysvětlovacím zeleném lístečku? Ona tam kreslí pilu. Podívám se do zadání. Hele, to se dá přečíst. Nakresli pilu. Aha, pojďme to přečíst ještě spolu. Nakresli pilu. Dobře, tak já se o ní pokusím. Tak, taková pila. Má takový teda, rám, to držadlo. Tak, a tady, potom takhle, takhle, a tady je zubata. Tak. Tak, výborně. Hele, tohle to je moje pila. Nakreslil jsem pilu. No a co vy? Vy to zvládnete. Já si myslím, že daleko lépe a bude možná i barevná. Tak, dejte se do práce.